Můj milý, večerem zeleného čtvrtku vstupujeme do velikonočního třídení. V němž liturgie zpřítomňuje velikonoční drama utrpení, smrti a vzkříšení našeho Pána. Pro letošní Velikonoce nabízím klíč k porozumění poselství těchto svátků jednu myšlenku. Křesťanská víra začíná tím, že čteme velikonoční evangelium jako příběh s otevřeným koncem. Jednou z podob otevřenosti velikonočního příběhu je motiv Ježíšovy poslední velikonoční večeře. Společný stůl, a zejména stůl slavnostní séderové večeře, byl v tehdejším židovském chápání přísně uzavřený. Ale i stolování v běžných dnech mělo svá přísná pravidla. Pozvat někoho ke stolu znamenalo ručit za něj. A také přijetí pozvání k cizímu stolu mělo svou závaznost. Za stolem hříšníků nesedám, čteme v žalmu. Ježíš pohoršuje své okolí tím, že přijímá pozvání těch, kteří byli považováni za hříšníky, a vyzývá své učedníky k tomu, aby zvali právě ty vyloučené, které nikdo nezve a které také laskavost pozvání nemohou hostiteli oplatit. V Ježíšových podobenstvích slyšíme o královské hostině, na kterou pozvání nepřišli, a král dal zaplnit večeřadlo nezvanými náhodnými kolemjdoucími. Přesto i ten, který pozvání nečekal, měl projevit vděčnost tím, že si nejprve oblékne svatební šaty. Ježíšova poslední večeře v předvečer smrti má podivuhodný ráz. Ježíš poruší pravidla a odvěký řád a při požehnání chleba a vína dává tomuto úkonu zcela nový smysl. Provází ho slovy: toto je mé tělo, toto je má krev. Tento úkon není další z řady Ježíšových podivuhodných činů. Není to zázrak v obvyklém smyslu toho slova, jako bylo třeba uzdravení slepého nebo vzkříšení Lazara. Je to znamení se zcela jedinečným významem. Je to zpřítomnění a zároveň výklad smyslu Ježíšovy smrti. Tak jako Ježíšovo tělo bude probodeno a vydáno smrti, tak jako jeho krev bude na kříži prolita, tak bude chléb a víno snědeno a vypito. Ale ani Ježíšova smrt, ani pokrm a nápoj poslední večeře nejsou zmarněním, zmařením, zbytečným koncem. Dávají jako pokrm a nápoj sílu, udržují život. A stejně důležitá jsou i další Ježíšova slova při poslední večeři. To čiňte na mou památku. Poslední večeře nekonečně pokračuje po všechny dny, po staletí a tisíciletí, všude tam, kde lámeme chléb a sdílíme kalich na památku Ježíšova velikonočního vítězství nad smrtí, nad hříchem, nad strachem. Památka anamnézis, připomenutí, to není jen oživení slabé paměti. Je to zpřítomnění události, která pak skrze naše slavení trvá. Konsekrační modlitba nad chlebem a vínem začíná prosbou o přítomnost Božího ducha, skrze něhož Kristus působí a který nás podle Ježíšova slibu uvádí stále hlouběji do tajemství, které slavíme, do plnosti pravdy. Velikonoce jsou otevřený pokračující příběh. Každým slavením Eucharistie vstupujeme do této události a můžeme z ní čerpat sílu. Ještě jedna poznámka.
Na Zelený čtvrtek slavíme narozeniny dvou svátostí. Eucharistie a svěcení kněží. Podle ctihodné tradice Ježíš svěřil službu eucharistického připomínání jeho smrti apoštolům, jejich nástupcům a jejich pomocníkům, tedy biskupům a kněžím. Důkladnější studium historických pramenů ukázalo, že vývoj forem chápání služeb v prvotní církvi byl mnohem složitější a pestřejší, než se dlouho zdálo. Také budoucí formy kněžství budou zřejmě jiné, než jaké jsme dnes zvyklí. A bude třeba se modlit za to, abychom v průběhu synodální reformy lépe porozuměli tomu, co Duch Svatý od církve dnes očekává. Po více než jedno století se konají v církvi modlitby, růžence, adorace, novény, posty a poutě za nová kněžská povolání, ale počet kněží ve stále rostoucí části světa neustále klesá. Nyní i v Polsku, které zásobovalo kněžími řadu zemí, včetně naší. Možná nadešel čas, abychom se zeptali, zda Bůh sám neukončuje určitý způsob chápání a vykonávání kněžské služby. Možná, že čeká na to, až přestaneme bušit na dveře, které on sám zavřel, a začneme pokorně, odvážně a tvořivě hledat nějaký jiný způsob kněžské služby, který si Bůh přeje pro dnešek a zítřek a koho si k takové službě povolává. Nostalgie po minulosti a lenost, neochota a hluchota vůči prorockému vanutí ducha se může stát hříchem proti Duchu Svatému. A to je něco, co bychom opravdu neměli riskovat. Děkujeme tedy dnes kněžím, kteří v nelehké době ve své službě věrně a poctivě vytrvali a vytrvávají. Modleme se za ty, kteří selhali. A prosme pokorně o moudrost, abychom poznali, kudy vede cesta následování apoštolů v podmínkách dneška a zítřka. Amen. Sestry a bratři, v tento den ve večer, kdy si připomínáme poslední večeři Páně, prosme s velikou důvěrou, Pane, smiluj se. Prosíme tě, Pane, za jednotu všech, kteří v tebe věří, za jednotu, o kterou ty jsi prosil. Prosíme tě, abychom se brzy už všichni křesťané sešli u jednoho eucharistického stolu. Pane, smiluj se. Prosíme tě za všechny, kteří prožívají tmu a úzkosti Getsemane, za všechny lidi, kteří nesou těžký kříž života. Pane, smiluj se. Prosíme tě za všechny kněze. Dej jim pokoru, moudrost, vytrvalost. Pane, smiluj se. Prosíme tě za všechny, kdo jsou ve své kněžské službě unavení, vyčerpaní a jejich naděje se chvěje. Pane, smiluj se. Prosíme tě za všechny, kteří ve své službě selhali. A prosíme tě také za oběti kněžských selhání. Pane, smiluj se. Prosíme tě za našeho papeže Františka a za všechny, kteří mají zodpovědnost za církev, aby rozeznali znamení doby a vanutí Ducha Svatého. Pane, smiluj se. Prosíme tě za nás všechny, abychom důstojně, opravdově a hluboce prožili velikonoční svátky. Pane, smiluj se. A obraťme se k Bohu modlitbou, kterou nás Ježíš naučil. Otče náš, jenž jsi na nebesích, posvěť se jméno tvé. Přijď království tvé, buď vůle tvá, jako v nebi, tak i na zemi. Chléb náš vezdejší dej nám dnes a odpusť nám naše viny, jako i my odpouštíme našim viníkům. A neuveď nás pokušení, ale zbav nás od zlého. Neboť tvé je království, i moc, i sláva, na věky. Amen.